Multimediální výstava Paměť národa je výsledkem dlouhodobé sbírky organizace Postbellum, která vyspovídala zhruba 7000 obyvatel z období druhé světové války a komunismu. Nejzajímavější části výstavy jsou dva vstupy do podzemí, které nabízí unikátní projekce historických momentů 20. století. Na chvíli se návštěvník stane účastníkem bitvy o Británii, ocitne se v dobytčím vagónu směřující do koncentračního tábora, zažije na malý moment atmosféru noci z 20. na 21. srpna 68. Přibližujeme mu obrovskou naději listopadu 1989. To vše tedy pomocí nových technologií, videomappingem, 3D animací, prostorovým zvukovým prostorovou zvukovou kulisou. Paměť národa je jednou z největších a nejdražších akcí, která se věnuje stému výročí založení republiky. Rozpočet ve výši téměř 10 milionů korun je financován z části veřejnou sbírkou. Částkou 4,3 miliony korun akci podpořil také magistrát. Magistrát se v letošním roce rozhodl podpořit vůbec těch 100 let republiky i výzvou, kdy si různí aktéři můžou přihlásit do programu a požádat magistrát o finanční dotaci. Největší dotaci vůbec ze všech přihlášených získala společnost Postbellum a Paměť národa. My, když jsme ten projekt získali, tak od první chvíle se nám zdal jako nejlepší, jako hodný podpory. No a je vidět dnes na tomto místě, že jsme udělali dobře. Výstava bude k vidění na Letné pod bývalým pomníkem Stalina denně mimo pondělí, a to až do 9. prosince. Jaroslav Šetlík, Televize Praha.